Co se změní za 15-20 let? Dál nevidím, ani to nejde. Může něco změnit všechno? Podle některých odborníků prý architektura zanikne. No to je nesmysl. Možná získá nové jméno, novou tvář, nové materiály a nové barvy, možná nový smysl. Dosáhneme zase něčeho dalšího? Stanice na Marsu je již v plánu, nastane rozvoj v těžbě vesmíru. Zcela určitě dojde k osídlení, dolování a těžbě na měsíci. Solární nebo větrná energie bude hodně využívána. Jde jenom o čas. Změní se lidé? Naprosto určitě ne. Budou vypadat jinak? Možná ano. Budou se oblékat jinak? Určitě ano. Budou pořád číst knihy nebo už jen časopisy? Pořád budou existovat knihovny a galerie? Ano. Lidé využijí stovky vynálezů a způsobů, jak podporovat své životy. Budou mít stále rádi dobré jídlo? Nebo budou jíst jen podřadná balená jídla? Možná. Budou se milovat? Jednoznačně. Jestli ale budou chodit na rande, to nevím. Systémy měst se musí změnit. Hlavně doprava v nich by se měla změnit. Nové elektrické autobusy a auta. Když vidím síť pavouka, stydím se, jak jsou naše stavby neohrabané. Na lidské postavě také nenajdete pravý úhel. Všichni se mi vždycky ptají, jako že to nezapadá do urbanistického komplexu. No jo, no, ale co je ten urbanismus vedle? Tam jste viděli, to jsou takový kůlny na dříví, že jo, v podstatě teda, a výjima to teda kostela, ten, ta rotonda, ten, ta kulatá věž, tak to jako nějak hraje, ale jinak tam urbanisticky vůbec nic není, ty ulice jsou, že jo, nový, stejně tam není historicky vůbec nic, že jo. Ty budovy vedle, co ty vyjadřují, no tak tam mají nějaký pitomí Římci a pitomí okna, to vypadá, jak že někdo v pátek to začal tady a v pondělí už si to rozmyslel a začal něco jiného. Když si díváte na tu fasádu, jak to jde nahoru vedle těsně, no tak to opravdu dělali lidi, kteří nevěděli o architektuře, nejsou architekti, ani ty si říkají akorát, že jsou architekti, že? Co to má za význam opakovat nějaký poloklasicistní elevace fasády uprostřed třetího tisíciletí, že? No to je jako nesmysl, že?
To je velice těžký vymyslet systém, který by byl praktický a dostupný, který můžete pokryt třídimenzionální objekt. Že? A to je vlastně založený právě na tom pakoraban, řekněme, to je z té módy, anebo jsou určitý zvířata, který mají taky tyhle ty šupiny, které se překrývají, že jo, kapr, když se taky hejbe, tak má šupiny, které se takhle řadějí, to je furt stejný systém. Každý ten disk má vlastně svůj režim světla, to znamená nasvětlení nebo stín vytváří, a také v noci byla velká obava, že ta budova bude příliš zářit. To znamená, že se ten stín a to světlo se rozplíjí. Každý ten disk má vlastně sám o sobě vlastní režim toho světla a stínu. To řecká architektura dala světu onu vžilou představu architektury. Prostory vymezené osmi rohy nejsou povinné ani nezbytné. Víte, nemůžete klasifikovat lidi podle množství betonu, který upotřebili. To jsou slavní architekti, kteří udělali jeden dům a udělali ho lepší než všichni ostatní, nebo dva domy. Charles Eames, nebo jiný udělali 10 domů za celý život, to všechno je v pořádku. Škola, to je vlastně třída jedna, která se přistavuje k dvou různým školám a má dvě důležité věci. Především má ilustrace od dětí na povrchu, to znamená, že nevytváříte nějakou architekturu pro architekty, ale vytváříte spíš architekturu pro ty děti. Má terasu a hlavně má horní osvětlení, které v tomto případě je daleko důležitější než osvětlení po straní. Tady nechávají hladově tyto nebožáky z ryze politických důvodů, anebo vyrábíme tanky, které za mnoho bilionů dolarů, které proto nádherně rezaví na poušti. Did you say thank you? Yeah. Mozek 2004 nebo v roce 2000, řekněme, nepracuje rychleji než v roce 1900. Je schopný udělat určitý věci rychleji pomocí pomůcek, ale v podstatě ta kapacita jednotlivce nebo jak dlouho lidi vydržejí denně nad tím sedět a tak dále, jistě není větší. A naopak, já si myslím, že lidi se stávají trochu línější a nesedí nad tím tak dlouho, že jo. Člověk jde, nejde rychlejc jeden kilometr než před 100 lety. Nejde. To je furt stejný. Thank you.
kreativní proces si myslím se, že se o moc neskrátil, nebo taky proč by se měl zkrátit. Naopak, já si myslím, že by se měl prodloužit, protože ta výroba je potom kratší, že toho výkresu na tom počítači a tak dále. Ale ten kreativní proces by se neměl zkracovat. Já si myslím, že se zkracuje příliš mnoho a ty výsledky jsou někdy, hlavně teda v budovách, jsou přiblblí. Že? Co se děje v Anglii? Staví se domy nad supermarketem? Já jsem se vždycky domníval, že domy se staví jenom ve Středoafrické republice. To je nový projev architektury. Další. Domy jsou maršála Stalina anebo Adolfa Hitlera. To je produkce takzvané fašistické nebo komunistické architektury, ale v Anglii se to teďka traduje jako nový projev architektury. Další. To je memoriál lidem, kteří zahynuli během 40 let komunistické diktatury, 40 schodů, 40 let a s černým sklem, s vyrytými jmény. A je to vlastně přímý spojení ze Staroměstského náměstí do hradní situace. To znamená, že to není mrtvý memoriál, je to součástí života. Ministerstvo kultury prohlásilo, že to nejde postavit, že to nemá technickou zákon, což je samozřejmě naprostý nesmysl, protože když jsem vystavili Stalinův pomník, tak jsem si jistý, že čeští inženýři by mi budují kousek betonu. To není vůbec žádný technický zázrak. Já myslím, že to není takový technický problém pro celou Národní galerii stlumit světla. A hlavně chybí teda ocenění těch lidí, že jo, který není možný nahradit pomníkem, který připomíná vlastně tu hroznou dobu, s tím konceptem, kde figura. Když může před pomník na padlým lidem, kteří byli zavražděni nebo ubiti, komunistům může jezdit auto, to myslím, že je něco v nepořádku. A malíř a taky architekt. Já si myslím, že on se vždycky myslel, že by měl být architektem a nikdy se k tomu nějakým způsobem nedostal, ale takže to byla jedna figura, matka, která dělala ilustrace rostlinek po mnoho let, tak to je taky jako určitý zázemí, to se vlastně vrací ty motivy jako přírody a tak dále, možná v těch posledních projektech. Se nebydleli teda v ničem jako velice moderním, ale několik jich věcí bylo okolo, že jo. Velice, velice moderních domů. Takže já myslím, že od malička se člověk pohyboval v určitým
jako architektonickým prostředí. Že já jsem v tomhletom smyslu byl nesmírně privilegovaný v tom smyslu, že člověk měl oba rodiče, kteří měli vztah k architektuře a k designu a já nevím co k čemu, k módě a tak dále. Čím jste chtěl být v dětství třeba? Víte, že já neměl nikdy žádnou představu jinou. Teda ta představa, já jsem nechtěl být architektem v dětství, to asi člověk nevěděl, co vůbec je. Ale potom přišla ta doba rozhodování, no tak nějak jako rodiče se snažili najít něco mezi, tak věděli, že to umění je moc třeba volný, no tak se snažili najít něco méně uměleckého nebo přitom uměleckého. Nám nikdo nepřednášel o moderní architektuře, to vůbec neexistovalo. My jsme se učili o Římě a o Řecku a nějaký možná ani impresionisti. V tom jsem viděl první Corbusierovu budovu v Rusku, v Moskvě. To bylo ještě za studií, to byly hrozný objevy, že? Do Tugendhatu to byla, tam jsem se jednou dostal, to byla ještě ozdravovna, že jo? V Brně to jako byli, ale to hrozně málo. Do té Losovy byli, tam jsem jako s rodičema a tak dále, tak to si člověk uvědomoval, ten bílej objekt, to asi 150 metrů, 200 metrů od to, co jsem se narodil. Tady se domnívám, že tohle je lavička. Původní, který tady všude byli, že jo, z, řekněme, z poloviny 30. let a v podstatě ještě vypadá modernějíc a zachovalejíc a než ty příspěvky, které budou o několik minut později. No, ta jednoduchost toho návrhu pořád ještě vyniká. Kdo to navrh, to je, už nikdo jistě nikdy nezjistí, jistě nějaký možná úředník na magistrátě nebo možná, že nějaký architekt, ale na tom v podstatě tolik nezáleží jako ta anonymita toho návrhu. Vlastně to je ta největší síla, že vlastně nikdo neví, přitom to pořád funguje. Ten návrh musí být přinejmenším 70 let starý. Teď importuju tyhle ty kraviny s odpuštěním, ježiš, to tam nesmíme dát, ale jako odnikat, že jo, to je takový, to nikdy neexistovalo jako historická lavička, to se vymyslelo, já nevím kdy, aby to napodobovalo historii, ale to sem teda opravdu vůbec nepatří. Teda. To je taková McDonaldsovská lavička, to je pravda. To je koš na odpadky, že? To taky předstírá, že to je starodávný. Tak to musí být krásný záběr, to je jako jednak, že to nefunguje a že to prostě jako nikdy nebylo v takovémhle stavu něco. To nefunguje, to je jako konec, že jo, prostě. To je jako ta všeobecná nenávist k modernímu, že jo. Že jako přitáhnout sem do parku, který byl založený jako, byl teda vedený jako moderní věc, tak najednou přitáhnu
hlavičku z Anglie ani, no tak český architekti by se měli stydět, že jo, tak to tady. No ale to se děje všude, to není jenom tady, že jo, to je jako, v Londýně taky dělají starý kandelábry a taky ty do země věci, no to jsou takový litinový, to předstírá, že je starý, no to je šílený. Si pamatuju třeba na v kině, teď se to jmenuje, krásně se to jmenovalo Sevastopol, že jo, prašní brány, tam byly červený klubovky v biografu. Takový zážitky jako architektonický byly, to o tom není, nebo moderní tramvaj, nebo novej Tatraplán, že, nebo pancerový vůz, že jo, komunistických potentátů, když poprvé uvedli, se báli natolik, že se začali objevovat jenom v pancerových autech, že jo, s takým zeleným sklem, takže tam nebylo nikoho vidět zatím. Tady je akorát ten pancerový vůz, to tady bylo, tenhle ten strašný sovětský automobil, který je kopie Chryslera, že jo, z 30. let, no. A tohle... Tohle je Tatraplán. Tohle není Tatraplán, to je Tatra 87. Osmiválec. Tatraplán je čtyřválcový automobil. On tady je ten zlín, já myslím, že je nádherný. To je taková jako klasická ukázka, co se dá udělat z těch sportovních letadel. Kde je Josef? Pardon. Josef je někde s paní Eliškou. Aha, tamhle už je vidím. No, ale vždycky to byla zábava na nedělní odpoledne, dopoledne. Že? Jste říkal, že v sobotu ne? V sobotu, protože jsme měli školu v sobotu. Takže to bylo jenom v neděli dopoledne. A potom jsme všichni utíkali na oběd. Já jsem chodil do první třídy tady nedaleko, co dneska je kavárn, teda noční bar Viola, tak tam jsem chodil nahoru do první třídy. A dok... No jo, ale přes den to byla obecná škola za války. A taky jsme tady měli protiletecký úkryt, který je v budovu vedle. Tam jsme se schovali, dokonce jsme měli hodiny angličtiny v protileteckém krytu. Watch out, skipper. Jerry Fighter, 5 o'clock. Meet our new friend, Jimmy. Hello. Hello. Pleased to meet you, old chap. Come to my arms, you old son of a gun. Well, about time too. Filmy a literatura byly trošku stranou. To umění, jo. Výtvarný. Jak jsi se dostal třeba k těm nebeským městcům v té roli? Úplně náhodou, že mě někdo viděl v kavárně. No. Já jsem měl hrát jednu z těch hlavních rolí a potom to přešlo na někoho jiného. A ten měl maminku u filmu, takže to všechno zařídila, ale to je jedno, všechno to už je po dlouhý době. Příjezd, to bylo taky v noci a tak dále, mně se to nikdy, no jsou zajímavý obrazy, ale není to jako město, který, spíš to se tady děje, než to město samo o sobě, jako to je jedno, že jo, se středí se k architektury tady a v Evropě určitě tady první, možná, že to se zase ztratí, tenkrát ještě taky těch moderních budov bylo strašně málo, to vlastně nebylo nic. Anglie dělala takové věci, které byly v podstatě za svojí dobou, že to nebyl žádný Rogers nebo Foster neexistoval. Ze začátku jste stýkáte s několika krajany taky, že jo, a potom ten okruh se rozšiřuje tou profesionální možností. To trvá ale mnoho let, že jo, abych řekl.
přinejmenším 10 let, než vůbec vybudil ty jakýsi pozadí. To byl hrozný problém vůbec najít nějaký zaměstnání, že? Protože vás, kdyby člověk byl ze Švýcarska, ho vemou kdekoliv, ale že si myslí, že něco umějí, ale z Česka nikdo nevěděl vůbec nic, že to existuje vůbec. Že? Takže ačkoliv, no tak potom jsem měl několik obrázků, co jsme dělali v Praze, tak to mě jako v podstatě zachránilo. Že? Zkusil jsem to u Richarda Rogersa, který se sestával ze 6 lidí nebo 5 lidí. A to byla úplná náhoda, že oni mě v podstatě vzali. A ten první poznal, že o něco jde. You think they're nice people because it's a challenging relationship as you go along. The tree is not in a way in real terms because we try to wrap the ramp around the tree. Obviously you can't move the tree, so the ramp has to move. This ramp has provoked some very strong reactions from completely different sides. When Littlehampton Welding were fabricating the ramp, the workmen actually walked off and said, no, this can't be right, it's completely mad, the geometry is just wrong. And so Jan had to go down and calm them down, say, if you're doing it according to the drawings, it's right, this is what we want. You can't satisfy everybody. I would be very, very, very upset if 100% success is judged by every action of every person passing around. I know what I'm doing. Mom, say something. Say something to the camera. Hiya. Tell me what your name is. My name's Amanda. I have pushed Jan to this position. When I met him, he had been for many years, he was 50 and I was 30. And for many years he'd been, you know, producing wonderful, wonderful dreams, beautiful drawings, fantastic, you know, influential, important, seminal work. And he was very happy doing that and putting them in his drawer and getting them published and influencing students. And for Jan, that is where, you know, for him, the creative act, the first time that you put the pencil on the paper, for him, that's it. And beyond that, it's not really where his passion is. Oh, God. Horrible. To vám ani neřeknu, ale to byl teda skutečně teda zákeřný útok tohle. Opravdu zákeřný útok, to mě překvapilo teda totálně. Já jsem vůbec vás neslyšel teda. Ne, to je do Berlína. To je obchodní dům a tohle úřední budova. Tady to vidíte ve větším měřítku. Všecko hranatý. Action! Sexualita je velice komplikovaná věc, která se nevyjadruje jenom
dvěma nebo třema objektama, to je naprostý primitivismus, že je něco, co jako mnoho architektů skovává. Někteří to skovávají, někteří to nemají, no a to je jasný. Potom ta budova je šedivá, je, nemá absolutně žádný jako náboj vnitřní. V té fotografii, že je to normální, že jo, fotografii ve filmu, ale v té architektuře, jak o tom začnete mluvit, tak je strašně zle. To jako je hnedle z toho udělaná jakási nemravnost a to se nedělá a tak dále. Někdy mně to připadá, že ty lidi, některý architekti v životě neměli rande, nebo to je možný, to je možná možný, nebo taky to je nemožný, nebo o tom vůbec, to je naprosto oddělený od jejich života. Tato budova je 100 pater, asi 450 metrů vysoká, s různými funkcemi, s mostem a tak dále, a má hlavně tyto speciální patra, které pomáhají větrat příčně budovu a také dospravovat světlo do prostřed budovy. Po každý přednášce se lidi ptají, vy používáte těch zvláštních materiálů. To není pravda, tam víme čestný výjimky, jako ve stavitelství nikdo nepoužívá nějaký zvláštní materiály, že aluminium je 100 let starý a cihly jsou 2000 let starý a tráva je 10 milionů let stará, že jo? Takže to jako na tom je to záleží, jak to použijete. Ty architekti mají ten časový rozptyl větší, takže nadělají ty škody víc, že ten film se nepromítá, se uloží někde do krabice, všechno v pořádku, že jo? A tady s tím lidi budou žít. Cítím, že vždycky je někde někdo tvořící něco, na co naše generace ani nepomyslela. To je úplný začátek, to byl skutečně první model z plasticíny. To vlastně málo kdy lidé ukazují, jako ty začátky nejsou příliš elegantní. Veškeré ty tvary vlastně zůstávají i v té fázi, té závěrečné fázi té budovy. Škoda, že nedodělali ještě tu zahradu, to snad jedno nedodělají nahoře, že ta by přitahovala další. Na střeše měla být zahrada, že to tam je začátek, je to tam vybudovaný, ale nezasázeli ty stromy a tak. No, to mělo být finále toho, měl jste vidět ty kus těch stromů skrz to otevření, ty zavěšenou střechu uprostřed toho atria. No, nemůžete mít všechno, to musí stejně dodělat jednoho dne, protože jsou na to, to od těch plánovačů požadovaní, že? Tenhle je krásný, to byste měli udělat, tenhle ten s tím Anish Kapoor, to jsou dvě budovy, jedna jde dolů a jedna jde nahoru. Vidíte měřítko z těch nepatrných lidí okolo a to myslím, že by mohlo být ukázkou něčeho, co je možné udělat daleko později. Kdyby se ztratilo a zapadlo všechno, co jsem se snažil dělat,
to by pro mě bylo největší neštěstí. Zbude z toho strašně málo, ale snad něco. No to vždycky o něčem sníte. Když nesníte, tak je to konec, že jo? O těch lidech, kterým já mluvím, tak to skončí v pátek 6 hodin a nekouknou se na to do pondělka do 10, že jo, nebo ještě díl. Člověk musí přijmout to, co je. To není možný. To dělá mnoho lidí, že prostě si myslí, že ta země se musí předělat podle nich. No, ta skutečnost je samozřejmě, že to, ta země se nepředělá, musíte se předělat vy nebo upravit. A toto je známá dneska už Media Center, to je na pozorování kriketu pro novináře a pracovníky televize a rádia. Ten princip, to je vlastně kamera, která se dívá na to hřiště toho kriketu. Vepředu sedí novináři, vzadu se nalívají v té restauraci. Je to založené na principu, jak to tady vidíte, tato loď, to je totéž úplně stejná aluminiová konstrukce, to je takzvaná poloskořepina, totéž je v tomto kusu aeroplánu. To jsou vlastně věci, které jsou přímo vzaté z jiných profesí.
je 15 stupňů nebo 75, teda když na to přijde skloně, aby se v tom neodráželo světlo. Z čeho se zpovídat? Ze všeho? Jen z něčeho? Z ničeho? Je to vše o tom, co cítíte uvnitř, jako architekt, jako jedinec, jako muž. Jak vyjádřit své pocity ve své práci? Jak odolávat tolika špatným pokušením, komerčním tlakům, finančním potřebám, pohodlí, slávě, chudobě, přežití, útokům, žárlivosti, aroganci? Jen zřídkavým modlitbám. Jak v sobě každičké ráno najít sílu organizovat svou mysl a nad to ještě něco vytvořit? Každý den se člověk ptá, zajímá vůbec někoho architektura? Záleží snad někomu na lepších budovách, designu, architektuře, prostředí, znečištění, kráse, pohodlí, na lidech, kteří budovy používají. Mám obavy, že na tom záleží jen nemnoha. Je fascinující, čeho lze docílit transformací zcela obyčejného prostoru. Klid? No já nevím, kde je klid. Tak někdy večer, když se všechno zavře a strmí, tak potom je klid, ale no, brzo ráno, ale tak během dne teda toho klidu moc není. Nebo v sobotu teda, když tam nikdo není v úřadě, tak nebo v neděli, tak je to, tam je klid a pořádek. Jako nemůžete změnit všechno kolem sebe, že jo? To je daný hodnoty, jo? Tak vím, že když začít bourat domy, které se mu nelíbí, nebo zastavit autobusy nebo auta, to jako jistě jsou problémy všude, že jo? Co se děje okolo něho, ne? Tak ten vliv je veliký, ten fyzická realita nějakých autobusů a auta, ošklivý domů a tak je. Tak ale tady zas na druhé straně tráva, stromy, no tak to je jistě lepší, že jo. S tím způsobem je klid. Teda. Myslím, že kus trávy a jeden strom nikdy neuškodí. Ale kus nějakého asfaltu, to už je horší, že jo. Hlavníž je špatný a tak dále. Bohužel ten přetlak toho, těch plynů tady z ulice, která je 100 metrů od nás, je asi výraznější než tadyhle rozkvetlý kaštan, že jo. No krása jistě téma, který by se nemělo opomíjet a bohužel teda zajímá hrozně málo architektů, nebo velice, velice málo. Jistě si člověk naivně představoval, že mnoho lidí je nakloněných nebo zajímá stejné věci a to není pravda, že jo. Dostáváte se pozvolna do pozice určitýho osamocení, to není o tom sporu. Úkolem aspoň těch několika architektů je přispět k nějakému tomu prostředí. Že? No, tak jsou momenty, že, kdy vás někdo něco pozve, nebo pozve na přednášku, nebo pozve semle i na nějakou důležitý špát, nebo se jste součástí toho architektonického života. Jaký číslo máte v pořadníku, to já nevím, ale to si myslím, že jsme se zařadili poměrně velice vysoko. Což teda musím říct, že teda v Čechách si mnoho
prakticky nikdo neuvědomuje. To opravdu se nechci teda vytahovat, ale to opravdu myslím, že lidi vůbec nechápou. Myslíte, že ani ne ty mladí lidi? Ani ty mladí, no. To jako si myslím, že jako netušej teda. Tak když se zeptáte, tak lidi tak vám dají úplně jiný obrázek, než když se zeptáte určitě těch lidí v Čechách. Já myslím, že oni si myslí, že tady tak smolíme občas něco a tak jako semhle, támhle. Jednou napsal Český architektonický časopis, že to byla podivná přednáška, protože tam bylo stovky mladých lidí a že tam nebyli já nevím kdo. No to je přesně opačně, protože když máte podporu, když tam vidíte tváře, kterým je 18 nebo 21,5, tak něco se děje. Tak někoho to zajímá, ten z toho něco může udělat nebo tak dále, něco jiného. To je pokračování. Jako to napsat takovouhle volovinu, to je jako naprostá neznalost věci. Že jo? Myslíte, že většina vašich staveb jsou, by se dalo říct, ekologické? Ne, ne, vůbec ne. Vůbec ne. Vůbec ne. Bohužel závislí takový self, že jsou závislí na air conditioning od prvního hodiny, že? No, to je trošku, no, tam je trošku. No jo, no to nemůžete ztratit všechno na základě toho, že budete tvrdit, že to musí jenom ekologická budova, že jo. No, potom ten job ztratíte. Z realizovaných projektů žádnej, není vyloženě? Ne, ten dům ve Velsu v podstatě všechny jsou neuvěřitelně izolovaný, že to znamená, že ta spotřeba ty energie je malá nebo nepatrná. Já myslím, že už to necháme, já na to nějak nemám, pardon. Já nesmí to ale vyznít jako moc pesimisticky, tam musí být něco jako, aby ten film potom nebyl jenom takový jako smutný, že jo, tak ono. Co by to mělo být, abyste to... No, já nevím. And I kiss you for good night. Děkuji. Nenosím černý klobouk ani brýle s modrou obrubou. Nejsem gay, žid, Angličan ani boháč. Dobrý Bože, pouhý Slovan ze země, o které nic nevím, z primitivní a vzdálené východní Evropy. Ale to všechno nestačí, dokonce si ani nesmím říkat architekt. Ale já jsem architekt. Mám za sebou 40 let střetu a rvaček za věci ještě krásnější. Zůstal jsem nevylečitelným romantikem. Pořád miluji ženy, pořád mám rád víno, brandy a lišky na kmíně. Chtěl bych prožít ještě jedno důvěrné přátelství, ještě jednu intimní večeři v Paříži. Vidím to, co druzí nevidí. Vysmívali se mým projektům, teď je kopírují. Budu snad smět postavit jedno muzeum, jeden dům u moře, jednu zahradu. Vidím to před sebou už teď. Duch, plno krás, plasticity a barvy. Je to vlastně už téměř za mnou. Tato kniha je prostý záznam mých myšlenek, práce a životních příběhů. Jednoho dne možná. Thank you.
song for you. With the song of a man and a little tin pan, he sings the only lullaby he can. And it goes la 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 la. Thank you.